Český malíř, sochař, ale také designér, to vše byl Zdeněk Šputa, který v tuto chvíli vystavuje svá unikátní díla na Novoměstské radnici. Tuto druhou výstavu na Novoměstské radnici jsme dělali s jeho dcerou, s paní Kimmich, která žije v Německu, ale která jednak zajistila zapůjčení některých děl a jednak pomáhala celou tu výstavu zorganizovat. Ta výstava vlastně bude trvat až do 26. listopadu. Zdeněk Šputa se narodil v roce 1916 a tvorbě se věnoval celých 60 let. Svá díla ale 30 let nemohl v tehdejším Československu vystavovat kvůli bývalému režimu. Tvořil ale v ústraní a například jedna z pražských nemocnic si jeho plastiku dokonce převzala jako součást svého loga. V originále visí ta plastika v nemocnici Bulovce v Praze, na ortopedice. A tak vidíte, že to opravdu je poraněný strom, který ta ortopedie zase dává do pořádku. A zajímavé na této plastice je, že ortopedie převzala tuto plastiku na své logo, má ho na dopisních papírech. Ve své tvorbě autor používal kromě barev také dřevo, hřebíky nebo umělou pryskyřici. Nejzajímavějším dílem celé výstavy je pak plastika s názvem Torzo, která představuje do stromu zakleté ženské tělo. Inspirace byly ženy a potom on měl starý mlýn pod Krkonoší, který byl chráněný památkou, ale který opravdu budoval i v té době, kdy třeba nesměl malovat, tak i spousta jeho obrazů o tom mlýně hovoří. Anděle a géniové umí všechno hned na poprvé. My ostatní se o to celý život pokoušíme. Tak to bylo krédo tohoto nezapomenutelného umělce. Lenka Pechalová, Televize Praha.